tomhle videu vám chci ukázat, jak můžete uplést vánočku ze 6 pramenů. To je vánočka, kterou pletou pekaři. Já sama teda žádný pekař nejsem, ale prostě takhle tu vánočku jsem se taky naučila plést. Není to nic těžkého a z mých zkušeností potom ta vánočka mnohem líp drží tvar a nestane se vám to, že by vám nějak sjela nebo spadla nebo by se nějak zdeformovala při pečení. Ty prameny si rozdělíme takhle na dvě části, 3 půjdou na levou stranu a 3 půjdou na pravou stranu. A pravidlo, které tady u toho vánočky, u toho pletení ze 6 pramenů je, že ty ruce pracují křížem. To znamená, pravá ruka vždycky pracuje s prameny na levé straně a levá ruka pracuje s prameny na pravé straně. To je pravidlo číslo 1. Další pravidlo, které je, že ruka, která pracuje, tak vždycky bere krajní pramen, ten, který je úplně na kraji, a vždycky ho vkládá do prostřed. Nikdy nebudete brát třeba prostřední pramen a vkládat ho na kraj. Vždycky berete ten krajní pramen a vkládáte ho dovnitř. To samé bude dělat i levá ruka na té pravé straně. A třetí, poslední pravidlo je, že ruka, která v tu chvíli nepracuje, jakoby neplete, tak drží ten pramen takhle nahoře. Je to proto, aby se vám to tam právě dobře jakoby všechno spletlo. Takže začneme tak, že skřížíme ruce. Já mám ruku pravou nahoře a chytnu oba dva ty krajní prameny. Ruce roztáhnu a ty prameny se mi tím takhle skříží. A pravou rukou položím ten pramen dovnitř. Když máte někoho, kdo by vám ty prameny tady mohl držet, tak to bude určitě lepší, nebo si to můžete něčím zatížit. Položila se od pramen z pravé ruky dovnitř a beru ten zase krajní. Vydám ho takhle ven a pokládám ten pramen cerjejmem v levé ruce. A zase beru ten krajní a vytáhnu ho ven. A zase pokládám ten v pravé ruce a beru krajní a vytáhnu ho nahoru. Pokládám pramen v levé ruce a zase beru krajní, vytáhnu ho nahoru. A takhle pokročujeme pořád dál. To znamená, ty ruce se střídají, vždycky se položí pramen a vezme se nový, položí se pramen a vezme se nový. Můžete takhle plést až úplně do konce, i když už ty prameny jsou jakoby už hodně krátké, tak se vám to tady potom takhle splete a ten konec jenom takhle založíte. Můžu si pak vánočku ještě otočit a z druhé strany taky jakoby takhle trošičku upravit, aby ten tvar měla a založím. Tak. A takhle vám vznikne vánočka, která je moc hezky upletená a drží pěkně tvar a v troubě by vám neměla nijak sjet.